Who will go the first one? Yeah. Yeah, and here I don't have to put my legs into the bump position. Bye. Tady je to fakt super, že ten schůdek větší. Yeah. Tam na tom laně je to fakt jako dřína, když můžeš, musíš někoho vyzvednout. Tak tamhle se postavíš pod to a můžeš točit. Super.